chvilku. Jo, tak já tady mezi námi ještě jednou vítám bratra Pavla Pokorného, synodního seniora naší církve. Jsem rád, že tu s námi ještě chvíli zůstal a našel si čas na diskuzi s námi. A já bych rád na začátek vlastně prvních několik otázek jsme vymysleli s Matějem. A potom bude prostor pro vás, abyste se ptali, případně pokud někdo sleduje online, tak já se pak podívám, jestli se neobjeví nějaké otázky v chatu na onlineu. A úplně na začátek bych Pavla poprosil, aby se představil. Takže asi jméno už asi nemusím opakovat, ale tak jakým způsobem se představit, tak něco ze svého života běhu jako zmínit. Já jsem teda rodák z Kutné Hory, pak jsme pár let byli v Jihlavě, ale vlastně jsem vyrůstal v Praze, takže jsem tak jako prosáklý Prahou. Já nestydím se nějak k tomu přihlásit. A sice asi nejvíc mě ovlivnil sbor ve Vršovicích, kde jsem opravdu vyrůstal a vzpomínám na mnoho lidí a hodně v té době jako dospívání, to byl Michal Otřísal, si myslím, kdo mě hodně ovlivnil a rád vzpomínám na mládež, která se kolem něho scházela. A že v tom byl takový jako duch hodně svobodný a hloubavý a otevřený. A moc se mi líbilo, Michal měl asi dodnes má smysl pro to, jak se potkává víra s kulturou v nějakých širších souvislostech. Se o ní přemýšlí, projevuje se různými způsoby. Tak to myslím, že mě hodně ovlivnilo, takže jsem potom hned po gymnáziu jsem šel studovat teologii, tenkrát na Komenského evangelické bohoslovecké fakultě. Během těch studií jsem měl to štěstí, že jsem mohl na rok vyjet do východního Berlína na studia, což bylo výborné jako zkušenost jednak být v cizině a jednak zažít to rozdělené město, protože jsem bydlel vlastně těsně vedle té pověstné zdi. Tak to byla hodně taková významná zkušenost. Po fakultě jsem potom byl 2 roky na vojně, což byla taky velmi významná zkušenost, protože tenkrát ještě za toho komunismu byli studenti teologie, bohoslovci, začínající faráři byli zařazeni do kategorie takzvaných mravně narušených, kteří vyžadovali zvláštní dohled vojenských orgánů. Kromě toho jsem tam zažil to, že jsem se najednou ocitl mezi lidmi, s nimiž bych se jinak nepotkal, jako s úplně jiný sociální vrstvy a udělal jsem tam takovou zkušenost, že vlastně to vůbec není jednoduché a že jsem do té doby myslel, že jsem takový jako hodně společenský, dokážu navázat, tam jsem zjistil, že nedokážu. Že nedokážu navázat s každým, tak myslím, že mě to hodně vedlo k tomu, abych trošku se vrátil nějak do reality na zem a trošku byl pokornější v tomhle smyslu.
Pak jsem po vojně jsem odešel do Trutnova jako vikář. K Trutnovu patřily kazatelské stanice v Úpici a v Janských Lázních. A Trutnov a tahle ta oblast jsou Sudety a tady mě překvapilo, jak moc v tom kraji je pořád znát ozvuky, dozvuky vyhnání Němců. Předtím v Praze jsem měl pocit, když jsem vyrůstal, že to je, že druhá světová válka, že je to dávná mrtvá minulost a najednou v tom Trutnově jsem zjistil, že jsou to věci pořád živé, které ovlivňují významně životy další generace. Tak to bylo pro mě určitý překvapení. Tam taky jsem zažil tu revoluci v roce 89, angažovanost v občanském fóru, které se zpočátku vlastně scházelo na faře a které mi pak otevřelo vstup do společnosti necírkevní v tom městě. To byla další zajímavá taková zkušenost, že vlastně jsem získal řadu přátel, možná i nepřátel, ale prostě, že jsem se potkával s mnoha lidmi mimo ten úzce vymezený církevní okruh a oni zase se častokrát ptali na ty naše církevní věci a no, to byly moc zajímavé jako hovory a vůbec ten život v těch 90. letech, myslím si, že byl hodně takový jako vzrušující a inspirující. A církev taky procházela změnami významnými. A mimo jiné se vytvořil vikariát a k tomu jsem byl nějak přizván a v rámci toho vikariátu k té oblasti pastorační. No a protože jsem se jako cítil hodně jako nevybaven pro tyhle ty věci, tak jsem se rozhodl, že bych potřeboval ještě nějaké doučení, nějaké studium a prostě shodou okolností, trošku nějakým zázrakem jsme i s celou rodinou, tenkrát jsme měli 3 děti, jsme teda vyjeli na 2 semestry do Spojených států, do Texasu a to byla taková jako významná osobní zkušenost, kterou možná teď nebudu zas tak rozvádět dlouze, ale fakt dobré, významné. A pokud jde o tu, řekněme, farářskou práci, tak tam vlastně se ta pastorace, kromě nějaké takové, jako řekněme, akademické oblasti, že člověk čte nějaké knížky, tak tam se to dělá hodně prakticky, takže jsem byl jako vržen do nemocnice jako kaplan na praxi. To bylo výborný. No a teď, když jsem se vrátil vlastně domů, tak po několika letech se ukázalo, že tady jako vzniká u nás nějaké hnutí, které směřovalo k tomu, aby byli kaplani i tady v českých nemocnicích. A někdo prostě někde vyštrachal, že mám nějakou zkušenost. A takhle já jsem se k tomu dostal, k nemocničnímu kaplanství. A tak jsem se ocitl vlastně jako první nemocniční kaplan nejprve v Motolské nemocnici, kde jsme postupně vlastně tu službu spolu s tehdejší koordinátorkou spirituální péče, paní doktorkou Kalvínskou, jsme tu službu nějak jako budovali a přibírali další spolupracovníky, protože já jsem se nikdy nechtěl vzdát toho, že budu současně farářem. Tenkrát jsem už byl ve Střešovicích farářem. Takže se to prostě budovalo, vznikaly první kurzy a v rámci Ekumenické rady církví nějaká pracovní skupina, později komise pro duchovní službu v nemocnicích. Tak to byl takový můj koníček v té době vedle farářování.
A když jsem skončil v tom Motole, tak pak jsem potom pokračoval spoluprací s Cestou domů, což je mobilní hospic. Takže tím jsem se dostal ještě vlastně nějak hlouběji nebo blíž i k těm otázkám konce života, umírání. No, vedle toho ještě v té době jsem byl povolán synodem, a já jsem to přijal, do pastýřské rady. Jo, a to možná mnoha lidem mnoho neřekne, ale pastýřská rada, ono se tomu dřív říkalo kárná komise. Jo. A je to... A to bylo možná správnější, jo, protože pastýřská rada trošku může být zavadějící, ale je to prostě orgán církve, který řeší poklesky. Poklesky církevních funkcionářů. Jo. A je to teda hodně choulostivý, hodně je to nepříjemný, ale takové věci se prostě dějou a nějak s nima musíme nakládat. Tak v tom jsem vlastně byl jako 12 let v téhleté jako službě nějak zapojen. A pak teda jsem byl zvolen do synodní rady jako náměstek synodního seniora. A ono to je neslučitelné s tou funkcí v pastýřské radě. Ta musí být jako nezávislá na těch výkonných funkcích. Takže jsem ukončil pastýřskou radu a začal jsem synodní radu 6 let jako náměstek a teda teď od konce listopadu pokračuju v synodní radě ve funkci synodního seniora. To asi stačí, abych nechtěl tady hodinu mluvit o sobě. Ještě bych k tomu připojil, možná to se tak většinou říká, že, jo, že jsem ženatý, mám 4 děti a dvě vnoučata. Já to rovnou navážu, tady padly pojmy jako pastýřská rada, synodní senior, a tak se vlastně zeptám, kdo je synodní senior, nebo co je synodní rada, senior, jaká je jeho úloha v rámci naší evangelické církvy, nebo i v rámci jako společenství křesťanů v Čechách. Jaká je úloha synodního seniora? Já mám teďko sklon trošku jako začínat vždycky pod lesa a vyprávět to moc možná obsáhle, jo, ale ta struktura naší církve je několika poschodová, to znamená, že je sbor, jako ta nejnižší základní jednotka, potom seniorát, který je tvořen několika sbory, a potom je teda celá církev, který se taky někdy říká povšechný sbor, jo, a tu tvoří všechny senioráty a všechny sbory, tvoří tenhle povšechný sbor. A každá z těchto úrovní má svůj výkonný orgán. Jo, takže teď popisujem tu instituci. Takže výkonný orgán na rovině sboru je staršovstvo. A staršovstvo má svoje představitele, a to je farář a kurátor. Pak v tom seniorátu je seniorátní výbor jako výkonný orgán. A tam je zase senior a seniorátní kurátor. A ten povšechný sbor má výkonný orgán synodní radu. A ta je šestičlenná a má dva představitele, to znamená, to jsou statutární orgány celé církve, a to je synodní senior a synodní kurátor. Tak. Takže z toho plyne, že synodní senior je, z tohohle pohledu je to vlastně úředník, statutární orgán církve jakožto instituce. To znamená, že společně s kurátorem prostě jedná, podepisuje všechny smlouvy, počínaje smlouvami o bankovních půjčkách přes smlouvy o dodávce energií až já nevím po co. No. Tak po zaměstnanecké smlouvy se všemi faráři, protože všichni faráři jsou vlastně zaměstnanci synodní rady. Jenomže prostě my jsme zároveň církev. To znamená, že ten synodní senior je zároveň funkce reprezentativní, to taky k tomu patří, to znamená, že jedná jménem církve na veřejnosti,
zastupuje církev v ekumenických orgánech. My jsme právě členy, naše církev je členem ekumenické rady církví a ta je vedena řídícím výborem a každý představitel církve je zároveň členem řídícího výboru. Tak třeba to je taky role synodního seniora. A kromě téhleté reprezentativní role má ale taky roli vlastně jakoby faráře celé církve. Jo. A to já vlastně vnímám teda pro sebe, jako, že bych hrozně rád si držel, že to je vlastně to nejdůležitější. Jo. Být jako farářem celé církve, což by samozřejmě bylo trošku moc, že jo? Ale já to beru tak, že jako osobně, jako pastýřsky, že tomu synodnímu seniorovi jsou svěřeni zvláště faráři a kurátoři a seniori a seniorátní kurátoři, což je několik stovek lidí, čili je to vlastně rozměr jakoby z normálního sboru. Takže jako farář pečuje prostě o lidi ve svém sboru, tak já teda mám dojem, že synodní senior by měl pečovat o ty faráře a kurátory jako v těch sborech. Především. No. Tak to je asi k té roli synodního seniora. A pak ještě on má jako popsaný ty své úkoly v církevním zřízení, tak možná jsem něco vynechal, ale je tam taky napsáno, že synodní senior má odpovědnost za to, aby se zaznamenávaly dějiny církve a zachycoval se současný život církve. Jo. Tak to je speciální povinnost synodního seniora a já nevím, jak to budu dělat, ale... Ale souvisí s tím teda taky to, co bych moc rád, že bych taky moc rád vlastně slyšel od vás, jak se vám žije, když přijedu do nějakého sboru, že bych rád slyšel, jak se vám žije a co si vůbec myslíte o této církvi a úloze synodní rady a co byste potřebovali, chtěli a tak dále. To geniální, ono to vypadá jako, že máme připravený scénář, protože většinou ta odpověď končí nahrávkou na další otázku. Protože naše další otázka, kterou jsme vymysleli, je právě, jak vidíš život současné církve, jak se ti naše evangelická církev jeví. A krásně to souvisí s tou úlohou, to zaznamenávat ten život, ty dějiny církve. Tak jak si myslíš, že vypadá evangelická církev teď v tuhle dobu? Já mám právě pocit, že úplně tak to nevím, protože jsou opravdu oblasti a sbory, které jsem dosud nenavštívil, vím něco jenom z doslechu, nechce se mi vycházet moc jenom z nějakých statistických dotazníků, které máme k dispozici, protože mi připadá, že častokrát je něco jiného čísla nebo nějaká zpráva, kterou čtu na papíře a potom ta realita, když někam přijedu a vidím, co se tam děje, jak tam prostě lidi žijí a hlavně, co z nich nějakým způsobem vyzařuje. To je vlastně pro mě úplně nejdůležitější. Mám dojem, že prostě jsou místa, kde těch lidí třeba není moc, ale vlastně tam je nějaký život v nich, jo, a něco tam vyzařuje a pak, že jsou místa, kde třeba jako se těch lidí sejde víc, ale je to nějakým způsobem jako mrtvé nebo unaříkané nebo já nevím co, nebo prostě tak jako neinspirující a nelákavé, nezvoucí. Takže myslím, že je tam ještě něco prostě takového pro mě obtížně popsatelného, ale jako přece vnímatelného, zachytitelného v tom životě církve. A moc právě třeba neznám některé oblasti moravské, a možná nejenom moravské, ale třeba, já nevím, ten ústecký seniorát taky moc neznám.
ten Trutnov byl v Královéhradeckém seniorátu, že jo, tam jsem řadu let pobýval. Teď tady v té Praze malinko znám některé vysočinské sbory, ale pak je spousta, veliká oblast, kterou vlastně takhle osobně neznám, tak si uvědomuji, že ten můj obraz církve je hodně neúplný. Ale co se mi zdá, tak můžu říkat, jak to prostě přece jenom vnímám, nebo co se mi zdá, tak zdá se mi, že nemohu říct jako, nebo popsat celou církev, jako, že by byla v jednom nějakém stavu, protože se mi zdá, že ty rozdíly mezi sbory jsou velké a že jsou sbory, které jsou nějakým způsobem takové odevzdané osudu, že to tam tak nějak prostě plyne a možná spíš jako skomírá, protože nějaký čísla ukazují, že prostě tam těch členů ubývá, že ten sbor spíš myslí na to, že třeba se obejde nakonec bez faráře, protože je to prostě moc náročné mít faráře, asi finančně hlavně, nebo vůbec, já nevím, ale že to prostě udělají nějak jako jinak, a nebo sbory, které říkají, že nepotřebují vlastně nic jiného, než že by tam občas byly nedělní bohoslužby a jinak vlastně co. Takže mám dojem, že jsou prostě takové sbory a moc tam nikdo nepřijde nový, scházejí se vlastně pořád titíž lidé, jako ono to může mít nějakou svoji hodnotu, to neříkám, jo, ale nepůsobí to nějak moc nadějně do budoucna. Ale pak je spousta sborů, kde se prostě věci dějí, a přijdou tam noví lidé. A ono nejde jenom o nějaký kvantitativní ukazatel, jo, že prostě přibudou noví lidé, ale prostě, že tam je jako ten, že to jako žije. A vůbec to není tak, že jako město a venkov, já to tak vůbec nevnímám, jo. Někdy se mluví o takovým demografickým pohybu a že ty lidi jdou do těch měst a proto ty městský sbory jako narůstají a že ten venkov se vylidňuje a tam, že to umírá. To já si vůbec takhle nemyslím. Já si myslím, že jsou taky jako městské sbory jako neinspirující a trošku zatuchlé a že to není úplně tak automatické, že ti, kdo by se přestěhovali z venkova, že by chodili a hledali ty městské sbory. A naopak, že jsou venkovské sbory, které jako žijou, jo, a přicházejí s úplně novými krásnými nápady, lec, kde se mi zdá, že jsou daleko jako by odvážnější v tom, jak dokážou spolupracovat s obcí třeba, jak dokážou třeba nabízet i nějaké sociální služby, jak dokážou oslovit i jinou sociální vrstvu, než jakou obvykle oslovujeme my evangelíci, protože my jsme prostě středostavovská inteligence, že jo, a nemáme moc smysl pro to, aby se u nás cítili dobře třeba lidi, kteří mají nějaké nižší vzdělání, tak jsou prostě sbory, kde to přece jako je a žije. Takhle já to prostě vidím, jako že to je velice rozmanité. Možná ještě bych mohl říct něco jako teologicky, já nevím moc teologicky, jak jsme na tom, jestli... My jsme vždycky říkali, že jsme taky nějakým způsobem jako pestří, pokud jde o zbožnost, jo? O vyjádření zbožnosti, že jsou sbory, které jsou, řekněme, jak to říct, takové jako střízlivější, suší, racionálnější, a sbory, kde je to víc takové vřelejší, dřív se mluvilo, že o pietismu, tak to určitě je. A to je věc zbožnosti a já doufám, že ten prostor tady máme pořád.
ale to nezasahuje teologii. A já teď nevím, jestli my máme jako vůbec ještě jasno, co je to ta evangelická teologie, reformační a současná. Pořád doufám, že ano, ale je to možná jedna z věcí, na kterých by mě záleželo, který bych se chtěl věnovat. Jo? Takže rozmanitost, pokud jde o projevy zbožnosti, to ano, ale teologicky myslím si, že bychom měli mít jasno v tom, co to je jako ta evangelická teologie. Rozhodně podle mě to není protiklad katolictví. Jo? To si myslím, že je úplně falešně postavené. Zvlášť se mi zdá, že dneska prostě v tom současném římském katolicismu zaznívá tolik jako evangelických motivů, že si myslím, že spíš my bychom měli být schopni v té své vlastní tradici objevit ty katolické motivy, které podle mě vůbec nejsou v liturgii, ale v univerzálnosti křesťanské zvěsti. Ale nechci teďko zabíhat moc do nějakých odborných podrobností. Tak. Můžu tak ještě jednu otázku, která by na tohle navázala, a to, kam si myslíš, že by měla evangelická církev směřovat? Nebo kam by si ji chtěl směřovat? Vím, že je to otázka spíš na synodní radu, protože ten orgán je společný, ale jaká je tvoje vize, kam by měla naše církev směřovat? Zase jako nejdřív řeknu něco o té instituci. Jo. Že vlastně je to tak, že nejvyšším církevním orgánem je synod, který je tvořen volenými zástupci ze sboru a seniorátu. A ten synod vlastně říká, kam má ta církev jít. A synodní rada je vázána tím synodem. Takže teď bude záležet na tom, synod se schází každý rok, a teď bude záležet na tom, až se sejde synod, co nám vlastně jako přikáže. To je úplně to základní. Jenomže zároveň to funguje tak, že synodní rada těchto 6 lidí vlastně ta hlavně připravuje ten program synodu. Jo? Takže vlastně ona může jako dát hodně takový podnět, kterým směrem, že jo? Podává zprávu, jakýsi my teď v těch 6 lidech budeme chystat nějaký takový jako programový prohlášení, že jo? Takže my máme určitě možnost nějakým způsobem to ovlivnit nebo prostě něco nabídnout. Jo? Je samozřejmě taky možný, že ten synod řekne, že chce něco úplně jiného, ale máme určitě máme tu možnost. A tak my se teďka domlouváme, jakým směrem nebo co bychom chtěli potrhnout. Před chvíli jsem měl takovou hezkou formulaci a už jsem ji zapomněl, tak třeba mi to ještě přijde, ale já myslím, že my v té šestici hodně mluvíme o misii a že tím myslíme soustředění nebo nějaké přemýšlení o tom, co je vlastně posláním té církve, smyslem toho, proč tu vlastně jsme. Jo? Že opravdu nejde jenom o nějakou, jak to říct, o nějakou náborovou kampaň do církve, jo? Když se řekne misie. Ale nějak prostě hledat to poslání, zkusit si ho znovu pojmenovat a zkusit si říct, jakým způsobem teda to poslání naplňujeme. Hodně v tom má prostoru samozřejmě
kázání nebo vůbec bohoslužby, věnovat jim péči. S tím souvisí, a vůbec nejenom s tímhletím, ale hodně přemýšlíme o vzdělávání v církvi, nejenom profesionálů, ale vlastně všech členů církve. Na tom nám bude hodně záležet a tam už chystáme nějaké změny, které se třeba týkají hodně výpomocných kazatelů nebo pastoračních pracovníků. Takže to poslání, jako do toho padají ty bohoslužby, určitě hodně v tom myslíme taky na diakonii, takovou profesionální, ale zároveň i tu jakoby amatérskou, co se děje ve sborech. Určitě nám do toho patří školy Evangelické akademie. Mně hodně do toho patří pastorace. Já myslím, že to je pořád jako nějaká dlouhodobá taková naše bolest, že si myslím, že moc se jí nevěnujeme, nebo moc to neumíme, nebo jsme si v tom hodně nejistí. A tak to bych hodně chtěl jako podpořit a taky vzdělávání v této oblasti. Určitě s tím posláním církve, s tou misí taky souvisí kaplanské služby, které v poslední době se rozvíjejí. To znamená armáda, vězeňství, nemocnice, teď nově u policie, v diakonii. Jo, má to hodně široké pole a je to taková oblast, kde přímo ta církev vlastně vstupuje do toho veřejného prostoru, do té sekulární oblasti. Tam se potkáváme s mnoha lidmi. A já ale to nevidím jenom jako, že my tady něco máme, co těm lidem dáváme, ale já to vidím jako obrovský podnět zpátky pro církev. Já bych hrozně rád, kdybychom tu zkušenost z té kaplanské služby dokázali vnést zpátky do církve. Jo. A že by to třeba mohlo taky proměnit naše vnímání a zjistování. Tak to je možná asi dost v tuhle chvíli, takovej jako náznak toho směru. Tak já děkuju za všechny odpovědi na naše Štěrové otázky a teďka vlastně prostor, pokud vy se chcete na něco zeptat, nebo případně i pokud by se Pavel chtěl zeptat na něco nás, tak teď je prostor pro další dotazy. Tady někdo se podíval, jestli někdo napsal. Následují tři lidé, ale není tam nikdo, kdo by se na něco chtěl zeptat. Tak jestli tady někdo v sále. Tak jo. Zeptám, Pavle, na posledním synodu náš farář, dneska brezký senior Matěj Opočenský dal jakýsi materiál, sice on vlastně až na poslední chvíli, že nebyl čas o něm se domlouvat. Jedná se teda o vlastně ekonomické existenci sborů nebo ohrožení menších sborů podle stávajících pravidel. On tam dal prostě nějaký návrh, aby se změnil trochu systém přispívání sborů, zejména na personální fond, protože se obávám, myslím si celkem oprávněně, že už v této chvíli ty odvody jsou takové výši, že ty menší sbory jsou opravdu ve velkých nebo problémech a vlastně vyzýval tam vlastně k solidaritě těch bohatších, větších na úkor těch menších, protože samozřejmě čím ta základna bude užší už na začátku, tak je to nebezpečí pro tu církev, jako bych řekl, větší. Teď, co jsme slyšeli na posledním pražském seniorátu, tak tam už se taky domlouval návrh, který by ty stávající pravidla trochu posouvali ve prospěch těch menších sborů. Ptám se tedy, jak, protože samozřejmě tenkrát jste na to měli málo času, ale jestli vy jako synodní rada tento materiál jste úplně
odložili, nebo jako ne? Ne to, nebo jestli o něm případně diskutujete, jak se na to díváte? Já myslím, že se o tom diskutuje hodně. Vlastně je to taková tendence posílit ten solidární prvek v té církvi a to si myslím, že k tomu musíme nutně dojít. Jo. Ono vlastně, když se řeklo, že tady bude nějaký personální fond a že sbor má přispívat na svého faráře, tak si myslím, že hlavně šlo o to, jako poznat, kolik vlastně ten farář stojí, protože to ty sbory nevěděli, to ty sbory neviděli. Jo. Ale neznamená to automaticky, že sbor, který nemá dost peněz na to, aby odvod zaplatil, teda aby si platil svého faráře, že ten sbor by neměl právo na existenci. Jo. Neměl by právo na svého faráře. Tak, neměl by třeba právo na svého faráře. Ale právě, že přesně je to takhle někdy vnímáno, jo. Prostě ten sbor nemůže mít faráře a prostě bude odsouzen k zániku. Jo. Ale od samého začátku taky v tom celém systému jsou nějaké solidární prvky, že ten sbor může požádat o nějakou podporu. Mohl by to řešit ve spolupráci s okolními sbory, se seniorátem a to je vlastně teď nějaký proces, který si myslím, že probíhá. Jo. Že po takovém jako prvotním šoku, kdy najednou ono totiž, když ty odvody do personálního fondu začaly, že, tak byly hodně nízké a tak jako to v podstatě nikoho ještě moc nevzrušovalo, ale teď vlastně za poslední asi 2-3 roky se teprve vlastně naplno řeklo, kolik je ta skutečná částka, že jo, protože pořád se na to doplácelo na toho faráře vodinu, že jo, tak teď jako už vlastně konečně jsme si řekli, kolik to dělá. A ono vlastně, některé ty sbory jsou teď jako překvapený a říkají, jak to, že po nás tolik chcete, že jo, prostě, ale vlastně si neuvědomujou, že ono to znamená, že po celá ta léta do teďka vlastně jim pořád někdo na toho faráře dával, že jo. To se muselo někde sebrat, ať už to bylo teda od státu, ale od státu už to dávno nekraje celý, že jo, ale muselo se to doplňovat pořád z jiných zdrojů. Takže ono vlastně spíš je to tak, že když se podíváme do minulosti, tak vlastně kolik let nám tady pořád ten život církve někdo dotoval, ty faráře, že jo. Já si někdy říkám, vlastně bychom možná měli přemýšlet o tom, proč v těch 90. letech, když ještě ti faráři byli v podstatě placený skoro úplně tím státem a přitom ta církev měla úplnou svobodu. Proč v těch 90. letech jsme se jako daleko víc nerozvinuli, jo? Někdy dneska jakoby se mi zdá, že někdy je takový jako myšlení, že když nám teďko jako budete platit toho faráře, tak teďko to jako bude lepší, jo. Ale když si to tak je, proč to nebylo lepší v těch 90. letech, jo? A tak vlastně s tím taky souvisí to, že teď jako ta církev, synod vlastně od těch sborů taky chce, aby řekli nějakou představu teda, co chtějí dělat. Že to nemůže být jenom tak jako, že dostaňme tu podporu a bude to tak jako dřív, když to vlastně dřív moc nějak nefungovalo. Jo. Ještě řeknu jinou zkušenost, že vlastně synodní rada, že jo, dostává zprávy o všech volbách farářů a vlastně, když dostanete žádost o potvrzení volby faráře a podíváte se na to, že se sešlo zborové shromáždění a volilo faráře a přišlo tam 12 lidí, tak si řeknete, dobře, a oni třeba i ty peníze na to mají, jo, ale je to prostě divný. Farář na plný úvazku a je tam 12 lidí. Jo. Takže tím jenom chci říct, že to není jenom otázka peněz, ale je to otázka opravdu toho, jak
právě ty sbory žijou a co se kde děje. Tak já si myslím, že vlastně teď jsme v takovém procesu hledání toho, jak vlastně se teda budou ty peníze přerozdělovat, řekněme, kde se co podpoří, ale že to taky musí být navázáno na to, co se právě kde jako děje a jak to kde žije. No. A že jako udržet to úplně všechno v tom rozměru, jak je to teď, že to asi nebude možné. No. Taky se hledají jiný trošku formy, než je klasický farní sbor, třeba s kazatelskými stanicemi, tak jedna ta podoba je ten regionální sbor. Možná jste o tom slyšeli, takový jako trošku jiný společenství, trošku jinak fungující. A od toho si třeba slibujeme, že by tam bylo méně nějaký administrativní zátěže a že by to mohlo být takový jako volnější, ale možná otevřenější prostředí. Ale tady nechci nějak zacházet do podrobností, tak jestli to takhle stačí, ale já myslím, že těma variantama, jak posílit ten solidární prvek, že se teda zabýváme a já si myslím, že určitě k tomu dojde, že i ten synod tomu bude otevřený. Jo, je to tak, že vlastně studentů je málo a když si uděláme takový ten jako demografický strom, tak v průběhu několika málo let odejde do důchodu více farářů, než jich přijde, takže prostě farářů ubude. Jo. Je možný, že to bude nějak vlastně odpovídat i trošku té redukci těch míst, že by se to mohlo víceméně nějak sejít, ale to samozřejmě se nechceme jako tímhle způsobem chlácholit, ale samozřejmě nám záleží na tom, aby těch studentů bylo víc, aby vzdělaných farářů bylo víc, tak se snažíme to podpořit různými způsoby. Třeba tím, že máme studentskou farářku, kterou jsme hledali, přemlouvali a doufáme, že jsme našli osobu, která prostě se tomu bude věnovat lépe než ti předchozí a podpoří ty bohoslovce. Máme tady novou vlastně rok starou funkci faráře pro faráře, že jo, zase člověka, který podporuje ty duchovní, objíždí je, navštěvuje, protože jde taky o to, aby nám neodcházeli ti zkušenější, což se taky v minulých letech, jako za mých dědečků se to nestávalo, že jo, moc často, aby farář skončil ve 40 letech a odešel z církevní služby, jo. Ale před nějakýma 5-6 lety byla taková vlna, docela jako výrazná. Jo. Takže nám jde taky o to, jako ty zkušenější faráře v té službě nějakým způsobem udržet, ale ne za tu cenu, aby to dělali s nechutí, protože to nemá význam. Že jo. Takže vymýšlíme způsoby, jak prostě ty faráře taky podpořit, jak oslovit mladí lidi, aby šli studovat. A ty, co studujou, jak je oslovit, aby pak byli ochotní se do té služby dát, protože je mnoho taky studentů, kteří si pak zvolí jiné zaměstnání. Není to asi jenom z finančních důvodů. Je to i z důvodu jako určitý náročnosti té práce. Nastartovaný lidi. A z cirka tohle vlastně vůbec nezná.
koordinátoři ve smyslu manažerského vzdělání jako v různých směrech ve věci, které by jako mohly vlastně nějak fungovat a mám pocit, že jako my mají, já je moc nevidím a to jsem jako v pražském sboru, tak mám pocit, že jako ty věci bude na dosah. Tak jestli nějakým způsobem jako je tato moje reflexe jako reálná a jestli taky mám tam nějaký plán, když jsme se tady bavili o vzdělávání. Jo, tak to vzdělávání by mělo být jako kvalitnější, ale vlastně zajímavý, jak mluvíte o tom nadšení. Jo. Odkud se bere teda to nadšení? Proč ve skautu jsou lidi nadšení? Proč v církvi nejsou nadšení? Zkuste mi dát pár nějakých nápadů, jak to udělat, abychom byli víc nadšení. Já nevím, myslíte, že to souvisí s tím, že církev má třeba ve společnosti tak jako špatnou nějakou pověst? Jo, tak třeba si myslím, že trošku souviset může, protože je pravda, že si myslím, že to skautské vzdělání se zlepšilo a dost paralelně s tím, a nevím říct, co je první a co je druhý, se zlepšil mediální obraz té organizace výrazně. Neumím říct, jako jestli tam nějaká souvislost vůbec. Druhá věc je velký tlak. Jako lidi, kteří v té organizaci mají nějakou jako řídící funkci, aby lidi, kteří vykonávají tu činnost, byli kvalitně vzdělaní. Jako docela výrazné. Protože že jako já lobuju za to, aby se můj člověk dostal na ten kurz, když je ten kurz jako hodně plný. A hledal způsoby, jak jako plně to místo zajistit. A je tam velká tradice v těch vzdělávacích akcích, no, která se jako drží a vlastně jako je to prošlo velkou reformou, spousta těch akcí jako kvalifikační, ve smyslu, že třeba kompetenční model, který ty akce naplnil. Čili vlastně jako nějakým smyslu, až máme občas naopak strach toho skalu, že to vzdělání příliš profesionální. A ty nároky pak na ty lidi jsou příliš profesionální. Jsme možná jako dostali až jako na druhý extrém, jo? Ale jako, jenom jako, že tímhle směrem vlastně ta organizace uvažuje, jak vlastně se vychýlila možná až na druhou stranu, ale jako minimálně to na správní cestě, protože máme vyzkoušený obě strany. Jo? A je to tak, že i ti, kdo pracují dobrovolnicky, že jsou ochotní do toho vzdělávání jít? Jo, mně se to zdá dobrý. Já bych byl pro jako jít touhletou cestou, protože si myslím, že když se zvýšejí ty nároky, tak tím se taky ukazuje, že ono to má nějakou hodnotu, jo? Jedna připomínka k tomu je to, že v tom junáku to vzdělávání začíná už od malička a tam si myslím, že je právě velký rozdíl, což se jako v církvi nedá podle mě úplně tak dobře udělat, protože v junáku první výchovní kurzy jsou rázovský, které jsou prostě pro lidi v 15 letech, kdy se scházejí lidi ze středisek, kde prostě těch dětí je mnohem víc než jako v církvi jejich. A právě jako nevím, jestli v církvi úplně chceme ty děti jako už v 15 všechny nabrat a pojďme vás dělat k tomu, abyste pak učili v nedělních školkách a podobně. Jako nevím, jestli to tak dá úplně jako dělat. Místa a zlo už je jakoby na
připraven. Nevím právě, jestli jsem pojedinil s takovouhle dlouhou, kde se nás víc, nebo... Já z toho vstoupím, já zkusím na tuhle otázku odpovědět z pohledu seniorátu a pak třeba Pavel k tomu něco dodá, protože my v církvi máme tradici těch takzvaně původně to bylo ordinovaní presbyteři, posledně se ta funkce změnila a máme takzvané výpomocné kazatele, což jsou ordinovaní členové sboru nebo členové církve, který nejsou profesionální faráři. A vzdělávání těchto lidí mají na starosti senioráty v současné době. A zrovna Roman Mazur připravil výborně vedený kurz dvouletý pro tyhle laiky, který v nějakém pravidelném cyklu běží. A myslím si, že to je přesně to, po čem koukáš. A vlastně pro nás senorátu je asi teďka úkol to víc propagovat. Protože tohle běží a je otázka, jestli se o tom ví dost. Což jenom okrát, za který jsem zapomněl, a je dost vlastně nějakým smyslu modelově podobný tomu, jak funguje rostovský vzdělávání. A snad lidi, kteří absolvovali, a měl jsem z nich stejný den jako z lidí, kteří učili rostovskýho kurzu. Jo. Vlastně, že jako to je takový trošku model, který možná je vlastně nastartovaný správným směrem. Tak tady možná chybí jenom ten marketing. Tak takhle z pohledu se nedá to, nevím, jestli k tomu chceš ještě něco. Tak já jsem nejdřív chtěl říct, že máme teda snahu, aby platy farářů nebyly ubohé. Jo? To je jako jedna z věcí. Vy si můžete říct, tak nemáme moc peněz, tak budeme šetřit na platech. Že jo? A touhle cestou nám se jako nechce úplně jít. Takže synod teda stanovil, jakože platy farářů by k roku 2030, což zase není za tak jako dlouho, že by měly dosahovat 1,2 násobku průměrného platu. Že by to mělo být prostě víc, než je průměrný plat. Tak vlastně počkejte, ono se to pak změnilo na 1,2 mediánu, což je vlastně jako, že to pak vychází v podstatě jako na ten průměrný plat. Tak abych vás zase tady nenavnadil, jako že to je o tolik lepší. Ale rozhodně jako v těch relacích k ostatním platům by to mělo být trošku lepší, než to bylo v minulosti. Jo? Tak to je jedna věc. Druhá věc je, že jsou tady i další nějaké benefity, že je tady daleko větší podpora farářů, v péči o ně, možnosti supervize, možnosti takových benefitů, jako jsou studijní volna. Určitě chceme hlídat taky to v rozhovoru se sbory, aby prostě faráři nebyli přetěžováni ze strany sborů. Pak je to nějaká věc taky jejich vlastní disciplíny, jestli dokážou odpočívat. Daleko víc než dřív hledíme na to, jak se vybírá dovolená farářů, protože bývaly doby, kdy si faráři považovali za čest, že si několik let nevzali dovolenou, čili úplně absurdně. Tak to jsou jako drobnosti, které se týkají vlastně nějakého náhledu na farářskou práci a péče o faráře. Pokud jde o to vzdělávání, tak je tady určitě možnost, mě osobně vlastně by se to taky líbilo, kdyby byla možnost toho farářského povolání, řekněme, jako takové druhé kariéry, protože taky si myslím, že když se stane farářem člověk už s nějakou životní zkušeností a zkušeností z toho, jak se říká, jako normálního života. Já si myslím, že to má spíš jako výhodu. Jo. Ale já bych tam byl hodně náročný právě na to vzdělání. A pokud by to měl být farář, tak bych tam chtěl, aby to vzdělání bylo jako plné. To znamená magisterské vzdělání v evangelické teologii. A zatím bych z toho nějak jako neslevoval. Pokud jde o
skutečně jako faráře, to znamená toho, kdo by měl být odpovědný za vedení sboru. A něco jiného je teda kategorie výpomocných kazatelů, protože ti jsou jenom kazateli. Kdežto farář? Farář musí prostě ovládat celou řadu dalších jako dovedností, ať už jde o práci s dětma, s mládeží, seniory, a pak teda pro mě právě ta pastorace je hrozně důležitá, tak aby s tím uměl zacházet. A to ten kurz pro kazatele pokrývat nemusí. Kurz pro kazatele by měl pokrýt základní teologickou a biblickou znalost, nějaký ekumenický rozhled a potom práci s textem. A možná do budoucna, vzhledem k tomu nedostatku profesionálních farářů, se budeme muset hodně opírat o ty výpomocné kazatele, ale je to právě jedna z těch citlivých věcí, kde já prostě s tím vzděláním spokojený nejsem, s tím, jak to vypadá. Jo. A možná se to může tak jako jevit zvenčí a možná, že lidi, kteří absolvují ten kurz sami, jsou s tím spokojení, ale ten výsledek není takový, pokud jde o toho absolventa, toho vzdělávání, jaký bychom si přáli. Já v tom nejsem sám. A je to tak, že třeba i v případě toho pražského kurzu, který třeba v porovnání s jinými se zdá být jako kvalitní, tak je to tak, že řada těch absolventů vlastně neprospěla u těch závěrečných zkoušek. Jo. A to je prostě, když je to nějaké vyšší procento lidí, kteří neprospěli, tak vám to ukazuje na to, že právě ta příprava jako není dobrá, že tam něco schází. Že jo. Protože by to mělo být nastavené tak, že spíše to bude výjimka, když někdo neprospěje. Podobně prostě jako u maturit. Jo. Není smyslem toho, že jo, nastavit nějaké husté síto, smyslem toho je, aby lidé byli na to dobře připraveni. Takže tam něco chybí, podle mýho názoru, tam chybí právě ta práce s textem a s výrazem a vlastně samotná tvorba toho kázání. Vlastně ten kurz je postavený hodně teoreticky. Takže to jsou jako nějaké změny, ke kterým budeme muset sáhnout. A asi to potrvá pár let, než se nám podaří to jako změnit, vytvořit, ale já myslím, že teda to bude, že se jako dočkáte, že ta možnost, že tady bude. No. Já osobně bych teda moc rád, nebo by se mi to líbilo, kdyby prostě opravdu lidé ve středním věku už s nějakou životní zkušeností, kdyby byli ochotní jako v tom kombinovaném studiu jako opravdu studovat tu teologii řádně. Myslím si, že ta evangelická teologická fakulta je velice jako kvalitní, že to stojí za to. Tak. Asi ta, jestli to stačí. Rád poděkoval za odpovědi na všechny naše nejednoduché a záludné otázky. Bylo to milé. Byl jsem rád, že jsi tady s námi mohl být a děkuji vám všem, že jste se tohoto setkání zúčastnili a přeji vám pokojný zbytek neděle. Já taky děkuju moc. A ještě úplně na závěr vlastně jsem si vzpomněl, co jsem to chtěl říct, jako na tu otázku, kam jako ta církev nějak směřuje, kam jde, nebo co bych rád, aby kam by ráda šla. Vlastně, jestli si vybavujete, že jo, ten Sienkiewiczův román Quo Vadis, jo, Quo Vadis, kam kráčíš, tak takhle se ptáme, kam kráčíš církvi. Ale vlastně v tom románě je to zajímavé, že tu otázku klade
apoštol Petr, když odchází z Říma, utíká vlastně před hrozbou smrti, před pronásledováním, tak jí klade Ježíšovi, že on potká vzkříšenýho Krista a ten Kristus jde do toho Říma. A Petr se ho ptá, quo vadis, domine, a Kristus říká, no já jdu do toho Říma, ze kterého ty utíkáš, že jo. A Petr se v tu chvíli obrátí a jde s tím Kristem zpátky, jo. Tak já pořád mám prostě v hlavě takovou myšlenku, že když se ptáme, kam kráčíš církvi, nebo když já se tak ptám, takže vlastně to musím obrátit a říkat si, kam kráčí ten Kristus dneska, jo. A tam, to je to místo, že jo, kam máme jít. Tak děkuju.